Takže čaute lidi, tady je Chalapeňo a vítám vás u našeho prvního videa ze hry Counter-Strike Global Offensive. A jsem tady s... Flash! Ano... A omlouvám se za menší lagy, předtím. Ty máš taky? Měl jsem chvilku, teď mi to jede už normálně. Mě taky. OK. On jí chce pomáhat s prvním videem. Kdo? No ty? Protože máš berle, jak jim se pomáhat. No jasně no. Ty už máš 69 kg na té supernově? Já nevím, asi jo. Já mám tvoji supernovu, víš? Jo, 69. Já ti hodím, jo? Jestli chceš. Tu máš supernovu svoji. A hoď mi USPčko. Třeba kdyby tady byl 50, by se začal smát jako hovado. Čemu? 69. Ty vole, a co s tou 69 furt má? Nevím. Dneska, víš, jak jsme měli ty body, jak jsme hádali při občance? No, to byla hrozná kravina. No tak on tam počítal. Prosím 69, prosím 69. A měl kolik? 88 stejně jako já. Wow. Nevíš, kde jsou? Wow. Pěkný kill se dal. A kde jsou? Nevím, já tady byl jenom jeden. Oni tady nikdy nejsou, já se jdu kouknu na long. Na midu taky nejsou. OK. Já budu kryt short. Těšíš se do díry? Je na longu jeden, jo, myslím, že jsem ho dal já. Ale bav se prosím trošku k tématu, jo? Děkuji. No. Já? Ano, ty. Ty si povíš vodíře. No, jestli se těšíš do díry. Jo, těším. To ale jestli nepojedeš na lyžák, tak... Řekl jsem bach se k tématu, ty. No, jestli nepojedeš na lyžák. Já se s tebou chci povídat. Jsem tě dlouho neviděl. Hetka. A skoro další. Papričko? Ano. A proč máš berle? To byla blbá otázka. Jsem kopnul do sněhu, ve kterým byl kámen. A kdo to může? Já ne. Já taky. No já jsem způsoben taky, dá se to taky. Nemám kopat co do Svým způsobem můžeš, proč jsi to neměl kopat? Co? Ale svým způsobem, počkej. Ty jsi to, no nebo ti to někdo nadhodil? No nadhodil. A. Tak to může ten sníh. Ano. Protože nemá skrývat kameny. Bylo mi to někdo nastražil. A to je úplně Asi jo. Bavme se k tématu. Tak. Já jsem poslední v tabulce. Já jsem předposled. My jsme tým. My jsme tým. Jsme tým. 69. Wow. Wow. Trošku se mi to laguje občas. Ne. Ale z ničeho nic se mi to hodí prostě na méně FPS, než to mám normálně. Já jsem trefil našeho. Sorry. Jo, myslím, že je na Bčku, protože jsem dostal záda. Byl na medu. Tak, já už mám ale všechno vybavu. Já teď nic nepotřebuji. Nechtěl bys AVPčko? No dobrý, já to s ním neumím. Aha, no. Tak někomu hoď. No počkej, my tady všichni máme nad skoro na 10 000, no nad 5 000. Mám všichni. My jsme pracháči. Počkáme na shortu. A ono vůbec bolí, když dostaneš tady tím dnešním sněhem, protože mám takový jenom Těsně vedle hlavy. let. Jo no, Smith. Včera to byla zmrzlá voda, taková, no, to je sníh, ale takový vodový to bylo. Proč jsi střelil do svýho? Já nevím. A proč jsi ty nestřílel? Střílel, akorát on tam na mě vyběh s miniganem. Jo. Vem mi AVPčko, prosím, prosím, hoď mi ho. Na midu, na midu. A nebo že.
Ty než se rozběhne, no jo, vlastně já na ní mám. Já budu na full buy. Sledu. Já mám všechno, co potřebuji, mám 11 000. Já mám 2900, takže jsem tady zvedl. Kam tady má někdo P258? Cože? Ty vole, někdo vlez do flashe. Jsem nikdy neviděl. Jo, vlastně viděl, to je hrozně hezká. Ale moje je hezčí, to mám super nou. Fuck. Kámo, to dneska nejde. Po Němečku každý Pamatuješ, No, jak jsem ještě super novu neměl, chtěl jsem si ji koupit a když mě Rion dal facku, tak jsem si řekl, už vidím na super novu na konci tunelu. Jo, no. Short. Kdo má to Oscara? Co? Co? Nic. Aha. Ti rozuměl, kdo má toho Skara právě. No, ty vole. Škoda. No. Tak, momentální skoro je 6-1, vedeme a já jsem na konci tabulky. Hodíš mi prosím AVPčko? OK. No. Ne, ne, počkej, nesebereš mi. Ne, neseberu, já chci AVPčko. Tak ale nechceš auto lamu, já jsem ji právě omylem koupil. No, tak si nech. Tak jo. Co ještě budeš natáčet? To je asi jenom CSko. Mám možná ještě něco. A Rocket League. To se mi to trochu seká. A. Tak to budu natáčet, jo. A taky GTAčko. Ne, to ne, já nerad natáčím příběhové hry. Jenom občas. Já jsem lama. Já jsem lama. Jo? Ne. Na midu. Sakra. Kde je? Na midu. Sakra mi došlo na boje. No v tom tunelu. Dolním? No. Tady No. dej, počkám až vyběhne. Dobře, tak on zdrhnul, no. Wow. Ty dřív vůbec neměl rád Desert Eagle, ne? Jo. Wow. Neměl, no. Ale vůbec. A teď jsem si na něj nějak zvykl. Já nemám rád furt. Mě to s ním nejde, mám málo nábojů. Ale dává hrachy jako prasa. No, já se většinou netrefím. No jasně, no. To je potom ten problém, že jo. Jasně. Já nevím proč, já jsem línej si změnit M4 A1S na M4. Ne, ona už je teď lepší ta M4... A4. Jo. Jej mám radši. Já ne, já jsem měl teda vždycky radši AS, ale... Teda A1. Já jsem jednou změnil na A1 a... Ty vogo, škoda, ubral jsem 88 na midu, I na midu s nožem. Knifuje. Jo, já dostal taky. Asi. Dostal? Jo. Ale to si byl jenom ty asi. Já jsem nedostal. Jeden má furt autolamu. No a co, ale domů to Ale mi to sním, takže pohodě. Nevadí lidi, kterým to sním jde, mě vadí lidi, kterým to sním nejde. Ty vadíš sám sobě? Ne, no tak ale já si nehraju, že? Tak jsem zapomněl dodělat toho, že si nehraju. Táhle pečko. Pečko, tohleto. To hrozně láme dneska. Ty co lamíš, jo? Já mám 3 kily, těch mám 6. Doufám, že aspoň vyhrajeme, abych jsem zatím jen silver 1. Já nemám ten... Já nemám ani silver 0. Jsi on Andra. Ne, já ještě nevyhrál 10 kompetitů, asi 7 nebo 6. 7. No, jsou v tunelu, no. V horním? Jo, v horním byly asi 3, ale roztekli se. Občas menší logy mám. Zde mi přišlo, že někam přešli.
K čemu upravuješ videa? Ten Movie Maker. Jo. Já používám asi Sony Vega. Já. Hecka. Byl pěkná. Jo, a 5-7 taky hodně hraje. Jo, docela jo, ale víc teda No. s Berzetem, ale s tou Fajsem mi to baví víc. Prostě. Já mám problém. Vždycky to myslím a vždycky se kouknu do vlastního oslapujícího granátu. No. Nevím proč. Vždycky, když hodím oslapující granát, tak se na ně kouknu. Jo, na medu. Ne, jedu to sami. Jo. No konečně. Viděl jsem jednou na midu. Na shortu. Jak má kill. Pěkně, na shortu byl ještě nad tebou. Nad tebou. Na shortu... Už neřek. Už není. Mami? Budeš to střílet, nebo to necháš celý? Fuck. Kámo, mě to nějak nešlo teď s tím AVPčkem. Je na longu. Co? Na longu, jo? Jo, vidím. Přemýšlím, jestli to budeš stříhat. Podle toho, jestli co Jo. tam bude těch. Dám tam to intro naše. Moje. Kde je? Počkej, ty taky natáčíš? Já teď? Ne. OK. Jenom aby to bylo vidět z tvého normálního pohledu. Hej, hodíš mě, já jsem se mluvil koupil Desert Eagle, hodíš mě počne 5-7. Jo. Dík. Tak my furt vyhráváme, tak to je pro tebe fakt ten hrozně drahý. Jestli, potom. Potom. Dík. No. Sakra, výbušný gra. Jo. Jsi šel úplně... Určitě jsou v tunelu horní. A jsou taky na longu. Horní. Takrát ho trefil. To jsem kill, je na Bčku. A má bombu, takže ještě na Bčku. Ale já tady kryju longa. Jsem zabil 2. Já mám rád longra. KFCčka. Já. Tak tohle musím vystříhnout. Ne, tohle nechám, to je dobrý. Ach jo. To je idiot. Dobrý, mňam. Ach jo. To je tvůj skin? No, Ne, to já jsem někde našel. Ten jo, tvůj? ten je můj. Jo, protože já jsem ti ho hodil, to je můj skin. Tak? Všechny to označí. Ty vole! Já jsem tady jednou střelil. Fucker, give me AVP. How? Whiskill me. Give me AVP. No, fuck shit. Kolikátej jsem? A furt předposlední, sakra. Hej, hoďme zase 5-7, prosím. Sakra, jak jsou kup, to je hrozně drahá věc, jo. Ne, já nemám právě už, já jsem si koupil malé Desert Eagle. Aha, Jsem omylem zaútočil na tebe. na mě. No bylo tam zaútočky, ale peníze zaútočil na spoluhráče a trofil jsem tě. Já dostal, zase jsou na Bčku. Tak nekryj longra, nebo kde seš. Já. Ježišmarč, prosím. It's CT long. It's going... CT long. A on vše věděl, co jsem chtěl říct. He's going tunnel. Tunnel. Yeah. Je úplně hluchý. Já mu řeknu, že jde tunelem. On tam nečumí. 1v1, náš má 6 životů, super. To je brutálně legendární. Mám kdo vyhraje. Bude dveřma, doors. Maybe. Já si právě myslím, že nepůjde. Jo, jde dveřma. Už slyšíš Jak to kroky. víc? Slyším kroky. Krve.
Já jsem říkal, že jde dveřma, protože jsem slyšel kroky. A měl výhodu, on ho viděl dřív. No, to je jedno úplně. To je jedno. Hráváme. Čekaj, já půjdu asi na ninja respawn. Ne, ale nechci teroristi, já to neumím s AKčky, mám rád M4. Tak mi hodí akáčko. Jo. Aha. Pojď na longra. Jo, ne, já jdu zase do Ne, tunelu. pojď na longra, je nás tady málo. Jsem No. tady sám teda. Ty jsi nezval granát. A nikdo tady není. No, Já jdu směrem na totálně longra. do flashe. No, super. It's short. Jo, jsou na shortu, já viděl. 2. 2 short. Možná víc jich tam je. Ježišmarja. Takový ňuba. Ježišmarja. To mě dostalo. jak jsem oba dva nahitoval. Dobrý maskara. Mé první video No. vás ligu. Viděl jsi to? Ten no-scope? No, Když sledoval tam toho, ten dal docela pěkný no-scope. Koukni potom. Hodíš mi prosím AVPčko? ježíš, kolik máš peněz. Málo právě. Mně už nic nezbyde potom, to ne. Au. Tak mi aspoň něco koup. Víš, tak máš svoje peníze. No nemám právě. Mi zase ukradneš to můj M4 jako minule. No, ne, to jsem ti ukázal, že jsi mi chtěl hodit skara. A já skara ne. Přijmě tam to tu minulou hru. Ty jsi mi ho ukrad? Já myslel asi to, co jsi mi ukradl před měsícem. Joha. Sakra. Ne, To je fakt blbej pocit, když někomu, prostě když někdo zjistí něco a to tady tak řekni si, ty jsi idiot. No sorry, no teďka jsem to neudržel, ty. Proč si nekoupil tady to? No, dobrá. jo, ne, jsem na Bčku. No teďka máš jdu? Jo, to je pěkný. Ten skin. Podle mě šel bude. Tak tam koukni teď hlavně. Fakt. Ale dostal 50. Teda 23. No, 11-4. Kolo bychom mohli dát, jsem první. Dobrý. Tak, pojedem s gločíkem. Já půjdu se svojí supernovou. A nechci mít 69. Go B. Jdeme Bčko, pojď. No vole, jděte všichni na Ačko, pojďte na Bčko. Tak. Já půjdu asi přes mid. Jako Ne, nechoď mi dát. Ne, tak jdu na Bčko, protože ten video šel. Jaká jsem to dělal. Já budu krejt spodní. Já jsem idiot. Já jsem idiot. Idioti. Jsem hned O. zhebl. Spodňovku? Aha. Tak. Zabíjení, Ne, ale já jsem do 74, já jsem za headku a 3krát do těla. To si vezmete. No, vemeš si Nova X. Jo, No, já jdu zvolit. Jdem na Bčko znova, nebo tam? já bych šel náč. Musí všichni z bomby. Dva pokus. Sakra, je tady na longra, ne? No, super. Můj? Jo, to nemohu víc. Já nevím, že to byl můj kill. Byl no, že mě zabil hned, já jsem si koupil. Ne. Vlastně, když tam jdu jenom s Glockem na longo. Longo. Proč ne, nepočká, proč nechodí pohromadě? Chodí po jednom tato. A potom tady zepne tady ten hype s bombou a... Když jsem šel sám, tak jsem dal 70% mých killů. No, jasně, no. To neznamená, že teď to bude stejný. Hm. Ty
teammates. Nevykupuju. Maybe short. No, já nevím. Nebudu mu radši radit. Takže jsem poradil, takže nebudu dál radit. Má pěkného bloka. Kdo? No tady ten. Ten jde. Jde. Škoda. It's once more. Go here. Go. Safe. No, safe. Okay, no. Je to savení. Proč se tam kouká? Stejně zhebne tam ten. Ten má stejný blok jak já. No. Nějaké AVO, dýmovnici, vybavení. No, tak dobře, takhle. A budu kryt ty dveře. Tak já se beru oslepující. Já půjdu na shorta. OK. Tak. Jeden by byl dole. Sakra blbá bomba to má. Kde seš? Já jsem na shortu. Jdem to spolu. Pojď, jdem. Teď. Jež, já vyběhnu za tebou. Počkej, já to ještě flashnu. Tak ne. Je tam, to je za rohem. Fakt. Já měl jenom AVPčko, já jsem potom chtěl vzít to tvoje AKčko. Aha. Já jsem měl první, jelikož jsem měl to AVPčko, že jo. Jdu s tím ládem. A dal jsem kill na shortu s tím AVem. No, jakoby u nich na stonu, ale ježišmarja. Jak se baví házet granáty do našich. To je super. Takže prosím tě, neskoušej na mě. Já to zkouším vždycky na toho prvního potka. Já jsem furt poslední. Furt mám stejně killu jako nic ode mě. Takhle to pěkně poskočí. Ne! Kde jsou? Na longu. Ne, teď jsou v doors. Jsou v katech, jo? Fuck, já ho netrefil. Já si musím zvýšit tu citlivost, ale je mám už na max, já nevím jak to víc zvýšit, to prostě ne... No, to fokil, super. Jak máš ty tu citlivost, jak to hrozně, jako hrozně moc, že jí máš. Ne, já ji mám právě teď málo. A to ji mám na max. To já jí mám... No. 6,95. Dobře mám, tyba. Já mám asi, nevím kolik mám, asi 10. No, já nemám úplně plnou tu citlivost, ale docela dost. Pokud ti zbyde, koupíš mi prosím něco? Nějakou kanu? Mám 1000. A tak tu, 5-7? Prosím? Jo. Díky ti. Aha, ale já ji ty nemám. Ty tam máš toho, že jo? ČZ, nebo co tam je za zbraň? Místo toho. Co tam je za zbraň místo toho? Ne, to oni jsou nás úplně loky. vyrašovali, jak to? He's rushing, to jsem nečekal, že nás takhle vyrašují. No ale counterteroristi správně vůbec neměli rašovat. Ale vůbec právě. Don't go back, go back, with bomb. Go A. Jem to úplně jedno. Nenáhodně mě pokou. To Dělá srandu. To je noob. No, je lepší než my, ale... No, vole, 3 na 1. Proč nám? No, vole, lagy. Jak může být z nás skoro... Víš jak tam, DRTA, tak jak může být z nás nejlepší, to mě teda zajímalo. Mě zajímalo spoustu věcí, ale to bylo mě zajímalo.
nic nezbylo. Jdem někam. Kam jdeš? All rush B, don't stop. No, ty vole, řeknu all rush B a my se rozdělíme na dvě půlky. Don't stop, nezastavuj. Jdeme. Nezastavuj. Co děláš? Říkám nezastavuj. Víš, pak jsme zabijou, nejsou žádný kamikaze blbý. No, vole, kdyby jsme tam šli v 5 hned, tak jsme to možná i dali, ale jako... No, 2 na 1. Když tohle nedej, tak je zabiju. Ten zebne. A budu zebnej ten. Jen to kolo to teď chce udělat. Tam jde? Proč tam jde, když máme tuto? To je i... No, ještě si sundá tlumič. To bylo pořádně slyšet, jo? A teď ani neví, kde byla plantnutá, že? No, vole. Fuck off. Idiot. Fuck. Proč někam chodil? Proč nezůstal s bombou, pro boha? Nevím, se ptej. Budu se tě ptát, jdem all rush B, don't stop. Thanks. Já jdu pro bombu. A teď co? A vole, to jsi žlutej. Lagy. Jak se říká? Rush? Don't stop. Ne! What the fuck? Proč nás takhle rushujou, pro boha? Nevím, to by neměl dělat. Ježiš. Jaký dobrý sniper. No, výborný. To si děláš srandu. Oh! Jak se ještě míří vedle něj, ne? To je ten, který měl furt tu autolamu, ne? Jo. Hm. To je vidět, prčí mě. Ne. No. Počkej, on... Oh. No, on slyší střelbu a nikam se nepodívá. No, to je jedno. Pojďte na Ačko teď, pojďte na Ačko všichni. Řekni jim, ať jdou všichni na Ačko, už to nebaví jim to říkat. Okay. All rush, ej. Long. Ty jsi mě nic neřekl. A? Ježiš, kam jde ten fialovej? Pro boha, on má bombu a jde úplně přesně jinam, než jdeme. No a teď jeden čel na met. Kde seš? Ani nevidím! Taky ne. Proč jdete na to? Pane No bože. po mě zase rush, no a... On zhebnul s tou bombou, ale jako... Je pak hrozný idiot. Jo, ale... Dobrý. Máme volný long. No ale nemáme bombu. Ale Běžte pro ní někdo, a to tady budu krajit. sakra. To se vůbec nechce. Jo. Jo, no M4, hurá. Jdem pro pro tu bombu. A kde je? No já nevím, podívej se na mapu. Na našem spawnu. A očividně ji bude hlídat. Pojďte na long. Go long with bomb. Já jdu druhou stranou. Jakoby z Ještě beč. berete bombu. Je, sorry, já nikoho trefil. To nevadí, pojďte long. A vy budou krajit ze předu. My máme jenom... No. To je to nevím. Fuck, je tam s oblolamou. Jo, dal jsem. Jo, nice. Vezmi prosím tu AKčko. Prosím, a hoďme ho. Ty Já jsi už- idiot. Dobrý, Ne, jen- Ne, já chci svoji M4. ale sbíráš se Ečkem. A když to chceš udělat rychle, tak Já, vezmeš... jo, ale já to udělal schválně. No jasně. Ne, Pokud já... to chceš udělat rychle, tak zmáčkni Gčko, on tu zbraň vyhodí a hned si veme tamto. Ne, já jsem chtěl jít zase na to Bčko, ale teď jsem si uvědomil, že jdu na špatnou stranu. Tak? Já jdu přes C tomu. Headku jsem mu dal. Sakra, Bčko.
No, už jsi přede mnou. A to mám kill víc. Škoda. Chceš tu M4? Co? Chceš tu M4? Jo. Mám bombu. Okay. Tady máš M4, potom si pro ní pojď. No. Mhm. Tak Kevlar si ještě vem. Kam jsme dělal? On nám je šel s P200, teda s tou s P90. A já jsem úplně nadrtěl, úplně totálně. Běž na ten přes. Ne, pojď, běž. Kam? Běž! A kam ale? No měl jsi jít tam, kam jsi šel. Ok. Když se někam rozběhneš, tak tam musíš jít. Čekej, jo. Pojď za mnou, ne, za mnou pojď, za mnou. Pozor, jsou na Bčku. No, teď dostanu. Jo, asi jedu. Já nevím. Jsem dal já. Aha. Hejtoval jsem ho jak prasa. No, to je hezka. Pojď na Bčko, už. Ty jsi mal docela vyčistila. Je tam. A VPčko? Ne, jo. A kde? Sorry, já jsem tě hitnul, sorry. Beru AVPčko, sorry. Ty jsi mě trefil. Jo, hitnul jsem tě omylem. Tak to bylo teď. No, ale sorry. A on tě pak dodělal tím AVPčkem. Jedu s AVPčkem na Bčko. Ty pojď se mnou a prosím pokryj mi ten tunel. Do spodní, jo? Mhm. Prosím. A když tak řekni, já si když tak otočím. Tak já tam půjdu takhle. Je tam. Jo, mám ho asi. Fuck. Co je? Jsou tam. Je tam ještě jeden. Ještě jeden, jde. Kvatrojta. Sakra. Sakra, zab ho! To si já srandu. It's lower tunnel. Lower tunnel, you fucking noob. Don't go lower tunnel. No, konečně. Dobře, jsem byl trošku agresivní, no, trošku. Proč máš ber? Mlč. A mlč, Jdeme proč kontra. máš berle, já se nemůžu... Jdeme na Longra? Jo, můžem. Já můžu vzít AVPčko zase. Nemám. Teď jdeme na Longre. Na Longřisko. Hele, tak já půjdu přes Bčko, jakoby. Já půjdu Bčkem, půjdu na mid a z mida půjdu na shorta. Ne, Na shorta. já potřebuji pomoct na tom. No, tak jdu asi sám na Longro. No, Tady běž na shorta. Já tam jdu. tak jo. Jo, už jsem tam. Je tady. Jo, dal mě. Je na shortu. Fuck. Jestli lidi vyhrajem, Ty to je vole. to vyhrává. Hajzl. Mi dal granátem, hajzlere. Za provedem to je hrozná lama, prostě prober a VPčko, když to s ním neumí. Teď otázka. It's city mid. Look, the city mid. Thanks. Nebo neví ani jak se tady ta zeď přeskakuje. To je smutné. Kam jde? Kolika to je? Nevím. No jo, je pod tebou. A má víc kýl ještě? On má hodně asistenci. Oh yeah. No please not go with AVP. Please not. Jo. Jako já bych taky nemám co říkat o tom s tím, jestli mám chodit AVPčkem nebo ne, ale jako tohle. Jdem zase jdem na Longra, pojď na Longra. Jo, hurá. A pojďme se... Go long, please, all. No, Sáva konečně jdem někam všichni. To je smutný to teda. Ne, dva z nich tam zůstali se snajperkou. No vole, ještě dva druhý sniper. No, to bylo dobrý. Já to myslím Firony. Aha. Jo, všichni šli na Bčko. Kde má bombu?
Já To je vím. dobře, protože teď to budeme krejt. Já kryju... Já ti budu krejt mate, jo, ty si krej to, to viděl. Ježi, but they're going with bomb! Fuck. Fucker. No vole, on jde s bombou na s nožem. Jdem ho rašnout. Šlo na ně. Kde? Na shortu je bomba, hej. Ty celý Je zásobí. Není. To jsem si myslel, že to je flash. Ne, on mě hodil, pojď. Ach jo. Go win! Just To je- win! Ale jestli to prohrajem. Ne, to už nemůžem prohrát, to může být maximálně remízo. OK. Jestli to vyremízujem, jdem znova long. Kámo s tou NPC, já jsem tam dělal krycí palbu a šel jsem pro tu bombu, ne? Neviděl. Krasa vlak. To mýho díkoje. Je tam? Nevypadá to. Jdem, pojď. Rychle, fakt. Fucker. Fucker, a! Projdi to, rychle, projdi to, Makej, projdi to. Radši to projdi, pojď. Se zbytečím takhle vylejzat. Já se počkám tady a oni možná budou... Kryjte někdo short, já budu... Ne, já rozkouju. Ne, jdi na shorta, já budu kryjt longa. O sakra. Jo. Tak jde. Ne, mě se vyblí. 1v1, fakt, to nemám rád. Konečně jsem ho předhonil, konečně, máme stejně killu. A jestli ho killneš, tak už ne. Škoda. Kam mám ubral jenom... A to nemá šanci stihnout. Tak, a to by byl konec pro toto video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, koment a podobně. A mám nový level, super. Co to dostal? Co, já nevím. Jo, P250. Tak, a to by bylo pro dnes všechno a čau. Čau.